Sociální demokracie je strana, která vedla Českou republiku do Evropské unie a do NATO. A my samozřejmě se hlásíme ke všem povinnostem a věcem, na kterých se svými spojenci domluvíme. Ale tady v této věci se vytváří dojem, že jde o něco, co je dohodnuté, což si myslím, že v této chvíli rozhodně bohužel není, protože protiraketová obrana, to je věc, jejíž role bude také se odvíjet od strategické koncepce NATO, která se bude schvalovat na podzim tohoto roku. Mě by velice zajímalo, jakou Česká republika má pozici pro tu debatu o strategii koncepce NATO. Rozumíte? A od toho, tuhle debatu bychom měli dělat. Podle mě ta úplně chybí. A dohodnout se na tom, jak se budeme podílet na budování protiraketové obrany, pokud na tom bude shoda v Evropě. Tohle, co se tady otevřelo, já bych chtěl především říci, že chybí informace k tomu, jak Česká republika k těm věcem hodlá přistoupit. Strašně bychom o to stáli. Podle mě v parlamentu by se o tom mělo jednat. A je to věc, která by nás nesmírně zajímala, jsme na to připraveni. A zároveň bych chtěl upozornit, že tento projekt je něčím jiným, než byl ten projekt protiraketové obrany, o kterém se tady mluvilo v minulosti. Protože tady se jednalo tehdy o budování základny Spojených států v České republice, což tady, jak jsem si všiml z těch informací, které tu jsou, není. To by měla být záležitost obsluhovaná českými vojáky. A druhá věc, na kterou bych chtěl upozornit, ten projekt, o kterém se tady jednalo v souvislosti s tím radarem v Česku, to byl ochrana proti raketám dlouhého doletu, což byla v té době věc, kterou nabízely Spojené státy jako možná jediná země, která by byla schopna s něčím takovým disponovat nebo něco takového připravovat. Tady se jedná o ochranu proti raketám krátkého a středního doletu. Já bych rád připomněl, že to je protiraketová obrana, na které se v Evropě pracuje už 10 let. Pracují na ně země, jako je Německo, Francie, Itálie a Británie. Je to prostě součástí agendy NATO, na které my máme povinnost se podílet. Takže to není zahájení něčeho. Samozřejmě Spojené státy jsou klíčový prvek aliance, takže předpokládám, že také se nějakým způsobem dohodneme na nějaké účasti. Tady to prostě není věc nějakého dvoustranného dohadování mezi Českou republikou a Spojenými státy. Když jsme kritizovali ten minulý projekt, tak jsme ho kritizovali také proto, že to nebyla věc, která byla dohodnuta na půdě aliance se všemi našimi spojenci. Takže samozřejmě, pokud se jedná o něco, co se už dokonce s našimi spojenci buduje, tak už v tom jako kdyby dokonce jsme nějakým způsobem zahrnutí. Takže není možné klást otázku, jestli my s tím souhlasíme. My souhlasíme s tím, že jsme v NATO, souhlasíme s tím, že se podílíme na všem, co se na to děje. Pokud bude dohoda, že si prostě něco podobného bude bojovat, tak prostě se všemi spojenci, samozřejmě včetně Spojených států, na tom se budeme podílet. Nějaká kancelář s nějakými počítači pro nějaké vyhodnocování, to prostě to snad není téma, abychom my tady zodpovídali, jestli do toho jdeme nebo ne. Jako to je, chápete, to je jako kdyby falešný problém. Jako otázka radaru byla otázkou parlamentu, protože podle ústavy, pokud se buduje základna zahraniční v Česku, tak to musí schválit parlament a bez něho to nejde. S tím se stalo to velké veřejné téma. A také proto, protože to byla pouze dvoustranná dohoda a my jsme říkali ne, my chceme mít dohodu se sousedy, se spojenci, jinak to může vést ke kolizím v NATO. To byl základ toho problému. Jako pokud vím, ten problém tady nevzniká. Takže i otázka na sociální demokracii, jestli s tímhle souhlasí, mně připadá nepřesná. Chápete, já se nebráním žádné debatě, my dokonce o tom chceme mluvit, ať je to jenom 2 miliony dolarů, to je jedno, všechno, řekněme, má svou význam, ale je to spíš problém odborný, technický, jakým způsobem, jaká bude role České republiky. To nás zajímá, pokud nám někdo dá z exekutivy informace, tak budeme jenom rádi, protože bohužel tuším, že našemu Bohuslavovi Sobotkovi žádné takové informace poskytnuty nebyly, takže se to dovídáme z novin, že to je nějak něco mezi Pentagonem a Kongresem. My si budeme zjišťovat další věci, ale rozhodně to není nějaké ano, ne. To je prostě normální život v Alianci a my to nevidíme jako velké téma, o kterém se budeme s někým střetávat. My o tom chceme kvalifikovaně mluvit, to je celé.